Ja viem iné veci chlapci spievať. Také trošku, Čokoľvek. také... Repovanie mi moc nejde. Presne. Víš, jak mi to přijde? Jste dělo. Mně to přijde jako... Chce se mi srát! Chce se mi srát! Nebo ne, si... Dublej! Moc chytrý texty to asi nebudou, no. Určite to nebudú nejaké texty o láske, alebo milujem ťa, alebo niečo také, určite také nebude. A mohlo by být. A mohlo by byť, čo ty víš? Miluju tě! Tady máš kytku! Seš to nejvěrnější na celém světě. Budu tě něčí líbat!